to ne, ale jako, že jste tak tleskali, ale jestli to není jako taková jako vaše práce. Jako, spíš, jako že už chcete, aby to skončilo, ale samozřejmě. Tak jako... Nemáte za to příplatky, to já se obávám, že asi nemáte za nic prakticky, že jo, tak ještě abyste měli za tleskání. Tak chcete ještě něco? Já bych tleskal, ale pracuju. Ty pracuješ. Jirko. Správně. Už se lepším. Tak já mám takový návrh pro vás. Tady Milan si stěžoval, že neslyšel mou píseň, za kterou já se teda stydím, to je pravda. Ta píseň se jmenuje Covide, já jsem ji napsal loni, když jsem byl vzteklý, že nemůžu nikam jít a nikde vystupovat a jenom jednou jedinkrát jsem ji tady zaskytala a vy jste si nějak stěžoval, že jsi ji neslyšel. Tak jako buď můžu dát píseň Covide, za kterou se stydím, anebo můžu dát něco, za co se nestydím, tak... No, ostatní, vy nevíte to, když do čeho jdete, jako, no, tak... Já vím, dej obě. Tak víte, co jako dám takhle, já dám toho covida, když vás neznechutím natolik, že prostě mě vypískáte, tak dám pak ještě jako něco za odměnu normálního. Já ho musím najít, já jsem tak jako úplně nepočítal s tím, že... Odrazím, ale dobře. Tak poslouchejte, no. Počkejte, já tam chvíličku. No. Covide, čo po tobě zbyde? Čau lidi, pojďte sem, roušky vám přinesem. Čau lidi, pojďte sem, roušky vám přinesem. Roušky aj rouškovné, uhradím poštovné. Já nožík samobožný, rozdávám almužny. Já nožík samobožný, rozdávám almužny. Bonus kompenzační, na žaludok lačný, dotácie podpory, hasiačo nehorí. Dávky aj podpory, hasím, čo nehorí. Náš Kurzarbeit macht frei, na mňa sa spoliehaj. Dobroty z Penamu na stole zostanú. Dobroty z Penamu na stole zostanú. Covide, normál už nepríde. Čau lidi, chráním vás, korona nie je špás. Čau lidi, chráním vás, ano, to nie je špás.